Ale my jsme jako taky lidi a taky máme prostě svoje osobní problémy. Je období, kdy se nedaří, nebo člověk má pocit, že se nedaří jako vůbec nic, pak zase období, kdy má pocit, že se mu daří všechno, na co šáhne. Ale asi to k tomu jako prostě patří, no. Patří to jako ke sportu, patří to k životu. Jsou jako dny, kdy si říkám to a já už prostě nemůžu. Já už prostě nemám kam jít, ale... Byla jsi někdy na dně? Jo. Myslím, že jste mě zrovna přistihli. Jak jsi se odrazila? Ještě moc ne. Jo, jako já myslím, že mě to jako určitě posune, nebo prostě, že to fakt jako jsou věci, které... Prostě to nemusí být jenom biatlon, že to je prostě spousta jako jiných věcí, které člověk musí zvládnout a vždycky to zvládnem nějak prostě. Jako, asi jako fakt to není celý jako svět, prostě se nehroutí.